Vyjádřil k líku. Lík pasáží celý tým zklamal. Příběh je pro nás nejdůležitější část hry. Já si myslím, že u toho Last of Us, u té Last of Us 2 bude fakt důležitý ten kontext upřímně, protože ta hra má 25 hodin, že jo? Ta hra má 25 hodin a jako líknulo hodně cutscén, ale tam ty máš třeba nějakou cutscénu, která prostě je rána jako svině do toho lore. A kvůli ní jsou lidi nasraný, ale ty jsi nehrál těch 10 hodin, který vedou k tomu momentu. Jako kdyby jsi sdílal na dvouhodinový film a viděl by si jakoby třeba jenom ten twist, anebo to, jakoby co se stane na konci toho filmu. A řekl by si, ty pičo, to je pěkná píčovina, to je sračka. Ale když se díváš na ten film jako celek a vidíš jakoby ten kontext toho momentu, co předcházelo tomu momentu, jaký byly motivace těch postav, aby se stalo to, co se stane, tak to potom možná bude dávat smysl. Nebo to bude jako oprávněný. Možná ne. Možná to bude hloupý. Já nevím. Každopádně to se dozvíme až 19. Každopádně, moji hoši. La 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 la. Kdo je mýmr dnešního dne? Představení Želv Ninja na začátku každého dílu, LMAO, ukáž? Je Donatello. Hovno! Donatello the Turtle. Tohle je Donatello Želva. Tohleto... Můžu ho sníst? Nemůžeš ho sníst, je to prosím, Želva. Prosím, aspoň nožku. To se dělá jenom polívka. Tohle je Donatello. Ne, Karen, ne. Aspoň trošku. To sníme všichni jako aspoň polívku. Nohu. Tohle je Donatello. Co je, kamo, co je kurva tohle za mým do píči? Tohle se je tak divný, tohle to je zase klasický zoomer humor do hajzlu, jak tohle to mám pochopit já, když už mám brýle a jsem starý. Co to do hajzlu je? Jsem začínající finanční, pardon, guru. A toto je moje reklama, ukáž? Tento člověk vydělal 225 000 během 3 dnů, zjistěte jeho tajemství. Proč tam je ta Pokimane vzadu? To není, to nemám ve skutečnosti otevřený. Ale ano, tohle to je on. Tenhle ten člověk, jak někdo s takovýmhle postřerem, co je do píči tohle? Už máte doma nový díl? Co to je? Co jsem to kurva udělal, ty vole? To jsou ty nekopary, to jsou ty doky kluby literatury. A tohle je to, co to ve finále splodí. Tohle to použiju jako... Tohle použiju jako promoplagát na zítřejší stream. Jep, ideální, děkuju. Mám vás pokryté. Jak rozesmát zoomera ve třech jednoduchých krocích? Krok 1, vezměte obrázek, ok? Krok 2, nose go brr. Krok 3, mám tvůj nos. Je to funny. Vojto, my víme, že se ti to líbí, co to je? Nekopara volume 2. Starší diváci a normies. Superior Satan, Vojtěch. Já. Satan tam čeká, jak zasranej duch, ty vole. Velmi haha mem, ukáž? A tohle se nebudu dívat, že tohle nebudu vůbec komentovat. Jeden historický, ukáž? Vražda Rasputina 30.12.1916 skolorizováno. Ano. Byl otráven, zastřelen a utopen. Please don't ban me. Ukáž? Parazit mím, co to je? To jsou spoilery na film. Sorry chat, to nemůžu ukazovat. Je 2080. Dal si můj obličej do face app filtru? Wow. Tady můžete vidět, jak Vojtěch ovlivňuje sexuální zájmy lidí. Trendy ve vyhledávání czpornhub.com Nekopara volume 2. Okej, hoši. Okej. Vy zasraný kůmeři. A dost. Tohle to není real, ukáž, tomu nevěřím. Nevěřím tomu, že to opravdu, ty vole, to tam zase je. Ukáž. Trendy ve vyhledávání. Okej, jasně, samozřejmě, bráško. Dobrý no, to je fakt jako hezký. Protože ta Pornhub komunita je asi malá, anebo většina český Pornhub komunity je tady. Čemu já dneska dám mým dne? Ničemu, přesně tak. Sorry boys, ale včera jsme rozdávali 3 hry. Dneska nejsem pobaven. Dneska
jsem se ani neusmál. Nevadí. Schválně, jestli dneska fungují marbles, to by mě zajímalo. Já jsem si pořídil k přítelkyni silikonovou milenku na míru z Číny. Ticho, soda, popine. Je to krásná štíhlá blondýna s modrýma očima, která vypadá na 19. Miluju ten termopolymerový materiál. Mě úplně roztřískal ten klip, ty vole, od soda popina někde z ledna nebo z února tadyhle z toho roku. Jak je prostě 15-sekundový klip, jak on rozbaluje ty vánoční dárky. A teď jeho máma mu pomáhá oblíkat tu prostě 1,70 m, 50-kilovou šukací panu. Realistickou. A on se jenom podívá do kamery a... Nikdy bych nečekal, že ve své streamerské kariéře mi bude moje máma pomáhat oblíkat moji prostě panu na mrdání. A teď ještě, když tam přijdou ty dvě mexické uklízečky. A uklízej mu tam a teď ji tam viděj, že jo? Ty vole, to je prostě muž, který mu to je, který... Prostě doslova soda popin je definice too rich to care. Sodo, proč jsi koupil tenhle nový Xbox a soda popin? Protože jsem nemohl najít ten starý Xbox. A kde by měl být? Někde v této místnosti, já ho jenom nemůžu najít. A chtěl jsem vážně hrát ty nový Gearsy. Nebo další klip. Sodo, proč jsi kurva objednal druhej full VR set s body trackingem? No, protože jsem si nejdřív koupil ten první. Ale potom mi psali, že kvůli koroně možná dorazí až za 3 týdny, tak jsem spanikařil a objednal jsem druhej s express dodáním z Amazonu, abych stihnul to rande z Project Melody. Kdybych i náhodou tohle nestihl, tak budu mít 2 bodysuity, oblíkneme se oba 2 s Nickem a budeme se mrdat ve VR. Prostě to je muž, kterýmu už je všechno jedno, neboť ví, že má prachy do konce života a teď momentálně už si může dělat prostě co chce. Bez toho, aby ho, jasně lidi ho budou soudit, ale upřímně musí ho to srát? No ani ne. Vojto, mrzí mě, co se stalo, ale takový je život. Jinak ti přeji hodně štěstí na další časy. Zdravím, mistře, ty jsi čurák, ty debile zasranej, ty uděláš takovýhle appreciation post a pak tam dropneš. Pak tam dropneš tohle. Ty s mě tím názvem nabejtil a pak tam dropneš tohle. OK, bráško. OK, tak tohle z toho, jako dostal si mě v první půlce, nebudu lhát, ale máš stejně permaban z Redditu. Prehistorický meme formát. Dělej, to jumpoval, vole. Čerebu se vrace do Liberce. Return of the King, Liberec. Liberec je nejznámější youtuber a streamer Bender, že jo? Tam nikdo jiný není, myslím. Kámo, Vojtěchova teorie stealthu. Ta hlava nahoře. Má žíly jak můj pit. OK, bráško, tak tohle je pěkně hnusnej mím. Někde v Ústí. Rozvádíme se, píposet. Mezitím v Německu. Prstýnky dělají cink-cink. Zatracený sterak dary. Tohle je podpásovka, bráško. Tapír čabrakový. Samec Mekong. Já, hele... Na chov tapíra čabrakového přispívá Agrelus z Prahy. Hele, mě upřímně fascinuje, že jste si toho všimli už teď, teda až teď, protože tahle cedule se mnou a s Medmonkem tam je už asi 8 měsíců. Bez prdele a nikdo to nedal na Reddit. Nikdo to nedal za 8 měsíců na Reddit. Medmonk to platí už 8 měsíců a čeká, až si toho někdo všimne, aby měli z toho mím. Nikdo, bráško, si toho zatím nevšiml. Tohle je první post. Delfíni se vrací do Itálie, mezitím v Liberci. Proč jsem jako bezdomovec a mám ještě ten OK hand? Random little meme, co to kurva je? OK, dobře, to je dobrý, to asi tohle to vidím na mým den, ne. Líbí se mi tvůj stream z Watch Plash. Vojtěch Agrelus Fischer bejtí do nos, nechce dát roleplay s Jirkou. The fuck? Věk 35, zaměstnání clown lomeno influencer, příjem miliony a biliony. Proč mám takovýhle boty, kurva? Důkaz, že teplické kočky ve zkušenosti vyvíjejí IRL kočko holky. Mikroskumavky, cena 3000 kusů, cca 900. Stojan na mikroskumavky, kočičí genetický materiál, pokud mají kočky, tak je zdarma. What the fuck? Platí, OK. Vybráno peněz u Vojtěcha, celkově 1 000 000. Peníze na pracovníka nám vystačí zhruba 3,5 měsíce, tudíž již v září se dočkáme kočkoholek. 1. září, to bude pěkný návrat do školy. Tak, dneska to dáme tomu Breaking Bad mímu a jdu.